příběh přátelství, který přetrvává léta. Začal se psát v roce 2011, kdy muž našel na pláži u Rio de Janeiro umírajícího tučňáka. Ten byl úplně vysílený a navíc pokrytý ropou. Muž jménem Jao ho vzal domů, nakrmil sardinkami a týden ho čistil od ropy. Nakonec se podařilo. Tučňák, pojmenovaný Jinjing, se zotavil. Zůstal s Jaem 11 měsíců a nikam na svobodu nechtěl. Potom jednou v únoru odplul a nevracel se. K ohromnému překvapení se Jinjing v červnu ale zase ukázal doma. A tak to dělá od té doby každý rok. Podle pana Zhao odplouvá někam až ke vzdálenému hnízdišti u Chile a po vykonání rodičovských povinností se vrací za svým přítelem. Tam se usadí u televize a krmen sardinkami žije poklidným domácím životem. Chomutov je bez primátora. Zastupitelé v pátek na mimořádném jednání jednohlasně odvolali Marka Hrabáče nejen z primátorského křesla, ale také z dalších městských funkcí. Kvůli obvinění v kauze machinací s tendry byl už vyloučen z ANO a vyškrtnutý z kandidátky pro krajské volby. Osobně se jednání nemohl zúčastnit, jelikož je ve vazbě. V čele města ho momentálně zastupuje jeho náměstek Milan Merc z Nového Severu, který už dříve řekl, že nemá ambice stát se primátorem. Zastupitelé odvolali i ředitelku zooparku Chomutov Věru Fričovou, která je v kauze také mezi obviněnými. Na nečekaný objev narazili dělníci na Václavském náměstí. Jen pár dní po připomenutí srpnových událostí roku 68 objevili koleje pocházející právě z tohoto roku, které byly zabetonované na stropě podchodu. Jelikož byly pouze na jednom místě, nedá se prý předpokládat, že povedou v další části tehdejší trati. Rekonstrukce, díky které se po více než 40 letech vrátí tramvaje do vrchní části Václavského náměstí, začala v červnu. Trvat by měla 3 roky. Hrůzný incident potkal teprve 25-letou servírku na Sokolovsku. V rukou ji explodovala tlaková láhev se šlehačkou. Ženu s vážným zraněním v obličeji museli záchranáři letecky transportovat do plzeňské nemocnice. V tomto případě se dá mluvit o velkém štěstí. Podobné láhve totiž mohou být i smrtícím nástrojem. Například v roce 2017 láhev při explozi zabila ve Francii 33-letou influencerku. Ulomky totiž zasáhly do hrudníku a způsobily infarkt. I v sobotu jsme pro vás připravili naše zprávy. Dobrý večer. Obrovská tragédie se stala v německém městě Solinger, které slavilo 650 let od svého založení. Na náměstí, kde hrály kapely, přišel neznámý muž s nožem, který začal bodat do náhodných lidí. Na místě se okamžitě rozpoutal chaos, dorazily desítky záchranářů a policistů. Záchranáři bojovali o život 9 lidí, u 3 ale bohužel boj prohráli. Dalších 8 stihl útočník zranit, z toho 5 bylo v kritickém stavu. Útočník měl bodat cíleně lidi do krku, podle policistů to tak byl jednoznačně teroristický útok. Ke svému řádění si navíc vybral místo hned pod pódiem, kde bylo v tu chvíli nejvíce lidí. No a v Německu ještě chvíli zůstaneme. Lidé tam totiž budou moci nově řídit i po užití THC. Více už ví náš německý zpravodaj David Wolf. Po povolení konopných klubů přichází německá vláda s další úlitbou pro uživatele marihuany. Parlamentem prošel zákon, který povoluje řidičům sednout si za volant a mít v krvi až 3,5 nanogramu THC. Pro představu to odpovídá zhruba 0,2 promile alkoholu. Ale neplatí to pro všechny. Pokud jste začínající řidič a nemáte řidičák déle než 2 roky, musíte řídit takzvaně čistí. Tedy nesmíte ani nadýchat, ani mít v krvi THC. A i když tady v Německu jsou tolerantnější i k alkoholu a policejní kontrole, smíte nadýchat až 0,5 promile, tak kombinaci alkoholu a konopí budou policisté nekompromisně trestat. Za tenhle mix můžete dostat pokutu až 1 000 euro. Nejvyšší hory Čech to jsou Krkonoše, ale ani těm se změna nevyhýbá. A návštěvníci by se tak měli připravit na to, že tu můžou potkat živočichy, kteří tady dřív nežili. Jedním takovým je Zápřednice jedovatá. Zápřednice se poprvé objevila na louce nad Horním Maršovem a zpráva Krkonoš ví o 2 dalších lokalitách, kde se v současné době vyskytuje. Jev je to ale neobvyklý, protože Zápřednice je teplomilný druh pavouka. A u nás se původně vyskytovala jen na jižní Moravě a v Polabí. Zápřednice jedovatá se od jiných liší výrazným zabarvením. Má světle hnědé až rezavé zbarvení hlavohrudi a noh, zadeček má žlutý až žlutozelený a kusadla červeno-černá. Zápřednice je velmi jedovatá a dokáže prokousnout lidskou kůži. Odborníci ale její kousnutí přirovnávají k silnějšímu žihadlu od vosy. Běžný člověk by měl mít reakci na kousnutí mírnou, alergici by pak pro jistotu měli vyhledat lékaře. Není ale důvod k panice. Zápřednice útočí pouze, když se cítí ohrožená.
Jen kousek od tragédie. I tak by se dala nazvat nehoda, kterou řeší policie na Znojemsku. Obcí Šumná se totiž řítila plně naložená Tatra, která kličkovala ze strany na stranu. Na videu je vidět, jak dokonce v jednu chvíli narazí do lampy veřejného osvětlení a porazí ji. Zatímco ostatní auta Tatru míjeli, 38-letý muž, který jel přímo za ní, se rozhodl jednat. Usoudil, že druhý řidič musí mít buď zdravotní nebo technický problém. Jakmile pak nákladák naboural do plotu a zastavil se o bazén, vyběhl a zamířil rovnou ke kabině. Ukázalo se, že měl pravdu. Na místě řidiče seděl zhroucený muž, který měl pobodnutí hmyzem anafylaktický šok. Podle pokynů operátorky tísňové linky poskytl zachránce první pomoc a s jeho transportem následně pomáhal i hasičům. Indie v červenci přestihla Čínu a získala světové prvenství v dovozu ruské ropy. Minulý měsíc odcházelo do Indie přes 2 miliony barelů ruské ropy denně. Oproti červnu to tak bylo o více než 4,2% a o 12% více než v loni. Ruská ropa tak tvořila rekordních 44% celkového indického dovozu. Aby měla Moskva po zavedení sankcí odbyt, dává Indii ropu s velice zajímavou slevou. Zážitek jako z nejhorší noční můry má za sebou 35-letý obyvatel Bangkoku. Jen pár chvil poté, co dosedl na záchodovou mísu, ucítil v oblasti rozkroku obrovskou bolest. Strčil proto rychle ruce do záchodu a nestačil se divit, když chytil hada. Z mísy následně vytáhl 3,5metrovou krajtu, která se mu okamžitě začala svíjet kolem rukou. V šoku popadl štětku a hada s ní mlátil tak dlouho do hlavy, dokud své sevření nepovolil. Pan Tanat hned po tomto zážitku odjel do nemocnice, kde mu píchli tetanovku a ubezpečili ho, že stehy nebudou potřeba a rána se za pár týdnů zahojí. Stejnou toaletu prý od incidentu nepoužil a pokud musí na záchod jinde než doma, tak ji vždy kontroluje a má sebou i štětku. Ve Velké Británii začaly průlomové klinické studie, které testují první vakcíny proti rakovině plic na světě. Vakcína funguje tak, že tělu nařídí, aby rakovinné buňky vyhledávalo a zabíjelo a pak zabrání jejich návratu. Podle lékařů by tato vakcína, která doplňuje imunoterapii, mohla zabránit návratu rakoviny po ozařování a operaci. A teď dobrá zpráva pro řidiče v Brně. Konec nervů za volantem a ušetření desítek minut v kolonách. V Brně se zprovoznila část obří stavby městského okruhu. Jedná se o 1,5 km dlouhý úsek. Řidiči tak projedou po nově otevřené estakádě, kterou tvoří 3 obří mosty. Ty podpírá 39 pilířů, měří 20 metrů a kotví je piloty v hloubce 30 metrů. Jedná se o hlavní část velkého městského okruhu, která spojuje Husovický tunel s Rokitovou ulicí. Velký městský okruh bude po svém kompletním dobudování nejdůležitějším prvkem silniční sítě Brna s celorepublikovým významem. Okruh se tak vyhýbá samotnému centru města. Do konce roku ředitelství silnic a dálnic zprovozní další část velkého městského okruhu, a to úsek Žabovřeská a Bauerova. Až 180 tisíc tun. Tolik textilu podle ministerstva životního prostředí Češi ročně vyhodí. Velká část ale skončí v popelnicích na komunální odpad, což znemožňuje jeho další zpracování. To se má ale brzy změnit. Od příštího roku totiž budou muset obce povinně zřídit místo, kde mohou lidé vytříděný textil odložit. Variantou mohou být speciální kontejnery, sběrný dvůr nebo třeba pytlový sběr. V budoucnu pak budou obcím na náklady přispívat také samotní výrobci a během příštího roku by se měl přidat také drobný recyklační poplatek, který zákazníci uhradí přímo v ceně nakupovaného oblečení, podobně jako je to nyní u elektrozařízení. Nová opatření reagují na velkou zátěž, kterou textilní průmysl představuje pro životní prostředí. Podle odborníků je například na výrobu jednoho bavlněného trička potřeba tolik vody, kolik by vystačilo jednomu člověku jako pitný režim na 2,5 roku. Efektivnější třídění tak umožní využít nepotřebné oblečení třeba k opětovnému používání nebo na výrobu nových produktů. Zhruba polovina lidí, konkrétně 48% v produktivním věku, má nějaký dluh. Podle posledního průzkumu jsou nejčastějším naším závazkem hypotéky na bydlení. Zatímco před 3 lety jste ale mohli získat hypotéku i s 2% úrokem, dnes budete mít velké štěstí, když bude za 5. Od podzimu jsou navíc pro nové žadatele také připraveny některé změny, které se dotknou i těch, které čeká refixace. Jak na hypotéce co nejvíce ušetřit a na co si dát pozor, tak to dnes podrobně rozebereme v pořadu Vaše peníze, který začíná 8:05. Do té doby je pro vás připravený VIP svět. Hezkou zábavu.